koncept, ať se třeba na první pohled to nezdá, tak je velmi symbolický, protože jednak na něm účinkuje vlastně mezinárodní hudební těleso, takže doufám, že to předznamená takovou kontinuální úroveň tady těch našich koncertů. Snažíme se totiž v té dramaturgii, aby kulturní akce, které pořádáme ve městě Chrudimi, nebyly nějakou kopií něčeho, co třeba slyšíte v televizi nebo v rozhlase, ale abychom ukazovali zajímavé věci a aby naše kulturní pořady vytvářely určitou alternativu k tomu, co třeba jde v televizi nebo v rozhlase. To si myslím, že je velmi důležité. Tak to je první věc. A druhá věc je ta, že je slavnostní večer. Je den vzpomínky boje studentů za svobodu a demokracii. A to jenom, nejenom v roce 1989, ale i v roce 1939. A symbolické je na tom to, že uslyšíme kytarový kvartet. A myslím si, že tento nástroj, kytara, ať už v té vrcholné umělecké úrovni, jakou zde uslyšíme, anebo i v té lidové praxi, je vlastně takovým studentským nástrojem, že prostě k tomu studentskému životu odjakživa patří. Dva členové kvarteta jsou z Rakouska, je to Martin Schwarz a Martin Veselý. Jeden člen je z Krakova, z Polska, a já působím v Pardubicích na Pardubické konzervatoře. Těleso bylo založeno již před 20 lety. To původní složení bylo poněkud jiné. Z toho původního složení vlastně zůstali Martin Schwarz a Michal Noč. No a před 10 lety byla změna, kdy do kvarteta nastoupil Martin Veselý a já. Dnes uslyšíte hudbu převážně romantickou a hudbu 20. století. 120. století bude jednak zastoupeno hudbou španělskou a jednak jihoamerickou. Zazní tam brazilská hudba a argentinská tanga.